Naší další zastávkou je tato nemocnice v Pensylvánii. Zdravotní péče v Británii je bezplatná. Kdo chce v Americe získat sekundární infekci, musí si to pěkně zacvakat. A do prdele, kurva! Jsem na dnešek objednaný na kardiologii. Jmenuji se Peter Beal. Pode kompjutru ne. Nejspíš jste už zemřel. To bude nějaký omyl. Zemřel. Věď!